Tak když tak to dáme znovu. Udělám ještě tu věc, ať tady... Ty vole, pěkný hlavičkový papír. Jirko, to je historický moment, ale... Je to historický moment. První podcast. Tvůj. První podcast, no, který jsem vymyslel včera. Našek, jo? A dneska udělal to. Já vás zdravím, dobrý den, krásný den. Já jsem nemůžeš zdravit teďka, ještě piju, ne? Tak ještě nemůžeš zdravit. Okay. Střih. Ok, střih znovu. Akce. Dobrý den, ahoj, já se jmenuji Jirka Nečas, jsem blázen do aut a připravil jsem pro vás první podcast. Chtěl bych, aby ty podcasty přibývaly, aby ty podcasty byly plný vztahu lidí k vozům, ke svým rodinám, ke svým zážitkům a případně nějakým úspěchům a vlastně jako poskládání toho, aby vás to bavilo, aby vám to dalo nějakou inspiraci. Takže hlavní téma je trošičku inspirovat a možná trošičku rozesmát. Do prvního podcastu jsem si pozval kamaráda, Petě Cigánka. Peťo, ahoj. Ahoj. Ahoj všem. Ahoj všem. Děkuju za pozvání samozřejmě do historicky prvního podcastu, toho si jako cením. Perfektní. Já zkusím to... trochu rozesmát, informace nevím, jaké budou. Já jsem to plánoval už dlouho, zhruba 22 hodin jsem přemýšlel, že začnu a pak jsem začal. Přátelé, aby jsem lehce představil Petě Cigánka, Peťa Cigánek je především otec dvou dětí a má doma, myslím, jednu ženu. Je to tak. Jednu. Lásku. Jednu lásku. Mého srdce. Je obrovský blázen do aut, proto se známe a má za sebou nějakou historii v rámci svojí pracovní kariéry a na to bych se k tomu rád taky během tohohle povídání dostal. Takže Peťo, já jsem tě základně představil, co jsem tam dojebal a co bys chtěl o sobě říct? Vlastně tak jako na úvod. Nedojebal jsi to, bylo to krásné. Bylo to krásné, dobře. Já bych chtěl říct, že nejsem, na úvod bych chtěl říct, že nejsem žádný závodník, ale jsem taky kluk, stejně jak Jirka, který hlavně miluje auta. A pozor ještě, možná víc než miluje auta, miluje jejich řízení teda. Jo, že na ty technické věci já úplně tolik nejsem a na to šťourání se v těch autech, ale hlavně na to řízení. Dobře, dobře. Prosím tě, já tady mám jeden nějaký dotazy připravený a jsem zvědav, jestli se dokážeme těch okruhů držet, anebo jestli budeme jako hodně uhýbat. A možná, když budeme uhýbat, možná dobře pro vás, že vás to zavede, že vás, ze nás ty naše myšlenky vás zavedou úplně kam jinam. A nebo se budeme držet nějaké osnovy a bude to trapná prostě tady ta osnova. Takže, hele, Petr a auta, jako v čem spočívá tvoje láska k autům? V čem to je, kdy to začalo, nějaký tvůj malý příběh? Malej příběh, to bude těžký, teda malej. Malej, hele, zkus to zhrnout, zkus, dobře, odbočíme. Nevím, já bych, už vím, úplně mě, okay. to teďka vběhlo. Já jsem nad tím totiž trochu přemýšlel, jak jsem si půjčoval to tvoje BRZ-ko, že? Aha. Tak jsem teďka nad tím přemýšlel, proč mám tak rád auta. No. Ale to bylo náhradní vůz. Moje láska k autům, ta začala jednoznačně... Už v malém věku, jako asi u každého kluka, mám miliardu fotek s Porschákama hlavně, s Bavorákama, což mi asi zůstalo a nevím vlastně proč, to jako nevím, protože to nikdo neměl v rodině nebo v okolí, takže jsem nikoho neznal. Ale to pravý probuzení té lásky u mě začalo jednoznačně tím, že jsem s taťkou, který je hasič a jezdil zajišťovat nějakou bezpečnost, tak jezdil zajišťovat bezpečnost na rally akce a autokrosový závody. Takže tam vlastně já jsem se poprvé setkal jako s tím motorsportem jako takovým a tam si pamatuju, že mě to uchvátilo, protože prostě seš to dítě, všechno tam řve, smrdí, přijde ti to jak hrdinové prostě, kdyby byli, protože to vůbec nechápeš, co to je a kdo tam co dělá. Jo. Takže si pamatuju, že rally krosový závody a nebo autokrosové závody a rally jako takový. To no počkej, je... tak to mě ještě zajímá, takže ty jakoby tvoje vášeň vznikla na rallycrossových autech a teďka se jakoby jezdíš těma žehličkama. Jo, jo, jo. Jak tomu říkají? Protože měli jsme tady kamaráda, který u nás pracoval, kolega, pracoval v rally týmu a vždycky říkal, hele, rozlišuje se to na auta. Jo, a potom žehličky. A žehličky jsou prostě všechny ty placaty nesmysly, které patří na silnici. A on říkal, že všechno, co je rally, tak je vlastně pravý auto. Takže tak, no, takže měl jsem to tak i já.
jenom ten můj příběh je asi jako velmi jednoduchý a myslím si, že to bude jako u velké spousty, u drtivé většiny všech lidí, je, že naši mě k tomu vlastně vůbec nevedli, ať se týká nějakého zázemí nebo zkušeností a samozřejmě nějakého i finančního zázemí. Takže jsem klasicky byl jako dítě, který lítalo venku a jezdilo na kole a hrálo si s dětma a k těm autům mě to jako sice táhlo, ale ten vztah a ty možnosti, údajné možnosti jsem k tomu vlastně neměl, až jsem si je potom udělal. Vytvořil. No a k tomu já se dostanu tady velmi rychle, protože Peťa vlastně tak přišel, není to tak dávno, je to asi 2 roky zpátky, možná dřív, později to bylo. Až přišel s tím, hele kluci, začínám takový projekt, jo, a přemýšlel jsem nad názvem a řekl jsem si, že to bude jako projekt, který se bude jmenovat jako Drž volant, jakože drží volant. A já říkám, ty vole, to je trapný. Ne, fakt první, co mě napadlo, je, že to je trapný, že ten název je hrozně český. Jakože, že fakt, jako první dojem byl jako divný. A vlastně začalo to tím, že já to popíšu a Peťa mě upraví, jo? Že on sám, jak miluje řízení, tak kolem něho jsou lidi, kteří třeba obdivovali to, jak Peťa řídí, nebo s jakou lehkostí řídí. A vlastně řekli, hele, ty bys mě to, nechceš jít se mnou do auta, že bys mě jako vysvětlil nějaký pojmy a dojmy z toho, jak řídím já. Vznikl takhle ten projekt, nebo o čem to vlastně, kde byla ta první myšlenka, nebo chtěl jako závodit, dělat nesmysly na silnici, nebezpečně jezdit? Já bych začal tím, že to mě vlastně nikdo neslovil, ale tím, že jsou takový rozumbrada a všem, ze vším radím, jako, to je jasný. Chytráček. Tak tu tendenci já mám velkou, takže když jsem si něco načetl, něco jsem viděl, něco jsem si vyzkoušel, něco jsem si zažil, tak jsem to samozřejmě chtěl ukázat všem okolo a s tím to jako hodně vzniklo podle mě. A tím, že mě to jako extra bavilo a byl jsem ochoten jako u toho fakt strávit ten čas a místo večerního filmu se podívat na to, jak se ten volant drží, jaký jsou techniky volantu a jak se dělá vlastně na videu meziplyn atd. Tak jsem vlastně začal takhle jednoduše. A pak když jsem se svezl, že jo, a svezl jsem se s někým, tak mi říkal, hej, to je jako dobrý, anebo já bych chtěl, hlavně přicházelo, jo, já bych chtěl prostě umět tady driftovat tím bokem, jak to všichni jako jezdíte. A to je ta myšlenka, tam mě to vlastně napadlo. Protože jsme byli všichni stejní a asi všichni jsme jako začínali u toho Teska v těch 18 na tom parkovišťu, ale nemyslím si, že to je ta ideální varianta. Na druhou stranu zakazovat mladým nebo obecně komukoliv jezdit rychle, jezdit, zkoušet ty auta, není už přístup, který já podporuji a naopak já jako říkám, hele, pojďme to dělat, ale pojďme to dělat tak, jak se to má dělat a pojďme to dělat tam, kde se to má dělat. A potom vlastně nemáme tu potřebu na těch normálních cestách, protože vlastně nám najednou nestačí a najednou víme, že to ježdění je o něčem trošku jiným. No. Takže možná tak to vzniklo a pak jsem poradil jednomu, dvou kamarádům a před těma 2 rokama, to jsi říkal vlastně správně, mě oslovila jedna kamarádka známá, že jestli bych ho to vlastně jako seriózně nenaučil, tak jsem jí řekl, že bych vlastně mohl. Sedl jsem si na to, začal jsem nad tím nějak jako přemýšlet a dneska jsme tam, kde jsme. A koučovat. Já o tom budu mluvit dál, o tom projektu, protože já to pořád říkám jako projekt, protože i umím, jestli způsobem projekt pořád. Jo? Je to v pořádku. Protože se to vlastně jako projektuje, pořád se to vyvíjí. A drž volant, co všechno pod to spadá, protože teďka tady zaznělo nějaké koučování a do toho máme na dílně teďka v tento moment, kdy se tady toto vydává, tak, nebo kdy to nadhráváme, natáčíme, tak máme vlastně na detailingu Toyota Supru novou. Takže já bych chtěl jednak k té Supře, ale k tomu se dostaneme později, ale jednak vlastně, co teda ten držvolnet jako všechno obsahuje, hele, ať nemluvíme dlouho, protože já věřím tomu, že by si rozpovídal o vizích, stejně jako kdyby se mě zeptal, co znamená umím. Ale pojďme třeba ve 3-5 bodech mě říct, hele, drž volant má prostě toto hlavní. Drž volant jako takovej má hlavní rozvoj řidičských schopností, ale řeknu, určitě nejsme žádná autoškola, nebo já jsem se tím právě chtěl úplně vyhranit, protože
takovej ten typ toho autoškolaře, který všichni jsme si asi zažili, je to úplně nudný, dostaneš si se papír do ruky, ale neumíš řídit auto, tak drž volant je vlastně přesnej opak. Nedostaneš vůbec žádný papír do ruky, nic se k ničemu neopravňuje, ale naučíš se řídit to auto. Nebo minimálně si prohloubíš ty znalosti v tom řízení auta, nebo víš, jak se máš v těch situacích chovat. Takže jde hlavně o, nebo ze začátku šlo hlavně o coaching, typicky jeden na jednoho, kde se dají zlepšit nějaké svoje techniky, dají se zlepšit samozřejmě to ovládání toho vozu, nebo nějaká ta grácie, se kterou, jak ty se u toho vlastně cítíš. A pak se dá dostat k té sportovní jízdě, k nějakému tomu driftování. Je tady to koučování jeden na jednoho, jenom doplním. Já mám i vlastní zkušenost, ne, že by mě Peťa koučoval, ačkoliv chci, aby mě naučil koučovat. Když tě koučuju furt. Jasně, to je pravda, pořádně do toho kecá, ale chci, aby mě odkoučoval na to, aby jsem mohl být jako reálným instruktorem, že teďka jsem instruktor na dálkový ovládání, to znamená, když potřebuje, zajdu pomoct, ale ještě neznám jakoby ty grify, které zná Peťa, ale mám zkušenost od mých klientů, protože klienti v UMIEM, někteří už navštívili právě Peťa jako instruktora, a jakoby mám tam zpětnou vazbu na analýzu jízdy. A jenom zase v rychlých pár bodech, ať se dostaneme k tomu, co vlastně znamená ten drž volant, jo, aby jsme tam měli nějaký koncept. Za mě, když jsem si k tomu sedl, říkal jsem si, jasně, každý chce driftovat, každý chce dělat blbosti, typicky, ale nikdo neumí a proto ten drž volant, nikdo neumí ani správně držet volant a dobře si sednout. U toho to všechno začalo, takže já jsem udělal vlastně úplně nějaký svůj první stěžení produkt, je analýza řidičských návyků, zpětná vazba na řízení, kdy asi s těma lidma normálně sednu, jedeme normální cestu, jedeme pomalu a stejně u toho si zapíšeš plný papír věcí nebo plný telefon poznámek, co dělají, jak dělají, že si neodkládají nohu, že stojou na spojce, že je furt ruka na řadičce. Do zatáčky se člověk cítí nejistě, ale přitom to drží na vina dýzla, přitom má překřížený ruky, druhou ruku má někde danou. A proč říkáš na vina dýzla, neřekneš na řidiče BMW? Jo, takhle. To je jenom vsuvka, nemusíš to komentovat, můžeš pokračovat dál. To, aha, aha. Takže to všechno začalo u toho, že vlastně se musíme vrátit do těch začátků a do těch základů toho řízení a vlastně to pořádně fakt držet. A proto ten drž volant. A je to velmi důležitý, protože člověk potom, když jde na jakoukoliv tu sportovní jízdu nebo nějakou dynamičtější jízdu, já to nazvu, všichni nemusí závodit určitě, ale můžou tam být nějaký krizový situace, tak je to o tom, že minimálně ten základ mají správně a vychází to, že mají největší pravděpodobnost toho úspěchu, buď samozřejmě nenabourat se, nebo být co nejrychlejší a být to co nejvíc pod kontrolou. Jako když na tom přemýšlím, jak je to jako u všeho, jo? Když to přeženeme ke cvičení, že jo? Tak abyste mohli zvedat těžké váhy, musíte mít nějaký trup a nohy zpevněný. Když chceme... A mít hlavně tu techniku, jo? Je to o té technice, jako vědět, jo, jak se ten cvik provádí vlastně. Že tu činku, ten bench press, že jo, to já vím, tak se nedrží jednou rukou a nedrží se to na středu, ale má to nějaký svoje pravidla, který tě potom opravňují k tomu vlastně opravdu ze sebe vydat ten maximální včetně výkon. Včetně dechu a včetně a to je věcí. A to je potom přesně ono. OK. Ještě pojďme k tomu držvolan. Takže jedna z věcí je teda nějaký coaching, jedna jedna, jako jeden na jednoho. A co dál tam, co dál to obsahuje? Dál to obsahuje vlastně akce nebo kurzy, dejme tomu kurz bezpečné a sportovní jízdy. Možná netřeba představovat jako velká klasika, jenom spíš s přesahem nebo ne s přesahem, ale s prioritou toho, že se prostě opravdu jezdí, že se nikde nesedí teoreticky 3 dny a neučí se, jak se něco dělá, ale jde se to vyzkoušet a u toho se to jako učí a vysvětluje. Plus samozřejmě track days, takže okruhové ježdění prostě zatím, teda dejme tomu po okruzích v České republice a nějaký jako menší okruhy, tím, že máme i závodní auto, že jo, kapovou Mazdu, tak my máme rádi ty malé okruhy, takže ty track day a vlastně tento rok, nebo minulý rok, ke konci roku jsme k tomu přidali ty zážitkové jízdy a pronájem sportovních aut, protože to je něco, na co si každý nemůže jenom tak šáhnout. A my jsme to chtěli jako zpřístupnit těm lidem, protože já si myslím, že ty auta, ty správné auta jsou od toho, aby se s nimi jezdilo a to chceme zprostředkovat i vám. I tobě. Já nikdy nevím, jestli mám jakoby do toho vlastně vykat nebo tykat, takže já kolikrát řeknu dobrý den, ahoj, jako dobrý den těm, který neznám a ahoj vlastně těm kamarádům, který už tam mám. Jo, já mám takovou teorii, ale mám s tím taky problém, ale myslím si, že to je jako tou výchovou nebo tím systémem, ve kterým žijem. Ale někde jsem to slyšel, jenom jsem si to převzal pro ty auta. Pokud máme ty, já, vy, my,
stejnou vášeň, tak si můžeme tykat, protože jsme si vlastně moc, hodně, nebo ne moc, ale hodně blízko jsme si. A proto si myslím, že to tykání je tady vlastně vhodný a jedno, kolik ti je. Protože mně to je příjemný, když mi každý tyká a nevím, proč bychom si měli dělat. Já to vnímám jako nějakou bariéru mezi sebou, takže já to tykání mám rád hodně. Já to jako respektuji. Takže můžeme si tykat. Můžeme, už konečně. Hele, pojďme k dalšímu, a to je Toyota Supra. Ad jedna, já jsem o tom natáčel i storyček v době, kdy jsme tady to auto dělali, teď ho děláme, ale vy se na to díváte třeba později, takže OK. A hrozně rád bych se potom natočil vyloženě o tom autě, jestli padne ta naše dohoda, o které jsme se bavili, tak je to o tom, že si to půjčím na měsíc a budu s tím měsíc já jenom jezdit a vlastně měsíc neuvidí. Neomezeně benzínu neomezená sada pneumatik. Neomezená sada pneumatik, tam jsem potřeboval na každý 2 dny, 3 dny jednu sadu. A vlastně každý 3. den jiný okruh objednaný. Takže vrátíme se na začátek. To je Supra. Toyota Supra má to obrovský renomé a samozřejmě to video kolem toho chci natočit jako reálně, protože to auto za to stojí. Těch videí na internetu je dost, ale nejde se tam jako do hloubky toho auta. Je tam x videí, které to mají, ale rád bych se tomu povinoval. Ale jenom pro informace teďka, proč jsi vybral vlastně Supru a co tě vedlo jakoby k tomuhle autu? Protože teď je otázka na tebe, je to Toyota nebo to je BMW a proč vlastně tam říkám BMW? To je velká zábava, protože samozřejmě kdo mě zná, tak ví, že jako mé srdce jako vyloženě tluče BMW. Teď vůbec respekt všem autům a proč jsou tady všechny automobilky, protože všechny auta jsou skvělý něčím, ale mě nejvíc to BMW sedí a jako já jsem nad tím odkojený a hlavně jako drtivou většinu aut, který jsem měl, tak jsem měl BMW a jako divizi M miluju prostě. Proto je to M, že? Protože to miluješ. Ale vlastně zcela první nápad, který byl, je pokud pořídit nějaký auto, bude to M2 Competition. Úplně jako 100% a jasná volba. A pokud nějaký další auta, tak uvidíme, co to bude. Ale M2 Competition byla naprosto jasná. Jenomže ve chvíli, kdy jsem si říkal, že chceme dělat takový projekt a chceme jako lidem zpřístupnit vlastně ty auta, ve kterých se úplně jako často nesvezou a ve kterých nemají tu možnost se svíst. Po případě dodat jim něco exkluzivního, a teď nemyslím exkluzivního z pohledu, že to musí stát 20 milionů a mít to 480 tisíc koní prostě, nebo to být ze zlata, ale exkluzivního v tom smyslu, že vlastně je to obrovská legenda, to auto vlastně málem nevzniklo, je to velmi zajímavý. A teďka, když jsem byl v servisu, na prvním servisu, teďka vstupním vlastně s tím autem, tak mi řekli, že ty auta viděli 4. Ne prodali, viděli 4. Jako v Toyotě? Ano, v Toyotě. Oficiální zastoupení dealerství tady v Brně říkal, že to auto 4x vidělo, ale jako to mě napadá, neprodalo. Ty jsi tam říkal, že je spoustu servisáků, kteří to můžou servisovat v České republice. Jo. Kolik jich je? Jejich, nevím, v celé republice nevím, ano. Ale konkrétně v Brně je jeden jediný, nebo tady jako na Moravě. A když jsem volal s proměnutím do té druhé značky, kterou jsi mě říkal ty vlastně teďka, ano. Tak řekli, že to nemůžou ani dělat. Zajímavý je, podle mě jako v této Toyotě totiž neumí řešit motory BMW, protože přesně. Tam je vlastně kompletně, jenom aby jsme lidem vysvětlili, tak to je. Jako design a elektronika je v podstatě vyladěná Toyotou. I nastavení toho nastavení, auta, nastavení charakter auta. Auta je Toyota. Ale co se týče motoru a velké části komponentů interiéru, tak to je kompletně BMW. Jo, to technický zázemí, to znamená ten hardware je prakticky přesně okopírovaný 1:1 BMW Z4 M40i vlastně, jo. To je hnedka následující dotaz, protože my tady máme zákazníka, který má M vlastně Z4. Shodou okolností je to můj klient. Shodou okolností samozřejmě, spoustu už se to prolíná. Ale ty jsi měl možnost se svést ve obojím. Jaký je tvůj reálný srovnání teda jako Z4, Bavoráku a té Supry? Někde jsem zaslechl a tím, že jsem měl možnost jít jenom v té Supře, tak nemám srovnání s toho Bavoráku a slyšel jsem, že ta Supra má prostě jakoby opravdu vysokou
torzní tuhost té karoserie a díky tomu to auto je mnohem řidičtější vůči té v uvozovkách měkčí variantě Bavoráku. Tak jo, kde to je? Jak určitě, to je? Já si myslím, že popisuješ jenom jinýma slovama to, co asi teďka řeknu, a to je, mně to BMW nebo ta Z4 přijde vlastně seriózní jedním slovem. Já jsem nad tím teďka přemýšlel, protože ten klient zrovna byl na té akci, kde jsme byli. A ona je vlastně taková jako seriózní. Jo, je to takový ten německý, řeknu finančník v tom obleku, který má jako vyladěnou kravatu, je to všechno hezký, je to všechno kvalitní, ale vlastně chybí ti tomu trošku ten sex appeal, popřípadě po pracovní době stáhnout tu kravatu a jako umět to trošku jako rozvázat. A teď nemyslím jako někde na večírku, ale být vlastně ten svůj, jo, nebýt ten svázaný. A to si myslím, že ta Supra vlastně umí, jo. To znamená, pokud bych měl porovnat ze 4 versus ta Supra, tak ta Supra je jednoznačně vlastně zábavnější, charakternější, víc tě to jako vybízí, i když je to velmi pohodlný auto a vlastně mě překvapilo, jak moc daily auto by to klidně mohlo být, jo. Že jsem si to ani nepředstavoval, jak je to jako tichý, příjemný, vlastně tím elektronickým podvozkem nebo těma elektronickýma tlumičama, je to všechno jasně v uvozovkách pohodlný, jasně, není to sedmičkový Bavorák, jo, nebo S-kovej Mercedes, ale, to prostě... ale mě to jako naopak velmi překvapilo v tom komfortu jízdním, pokud se nebavíme o té sportovní jízdě. Jo? Mm-hmm. Takže velmi zajímavá kombinace zábavy a serióznosti. Ono tím, že máš na těch spousty aut, by se potom dalo říct, hele, a dobře, takže Supra versus BMW Z4, dobře, Supra versus Porsche Boxster GTS a tak dále, ale to bychom tady byli fakt jako hrozně dlouho. Můžeme. Můžeme, ale já věřím tomu, že na ten první podcast vy potřebujete, aby to nebylo moc dlouhý. Jo. Takže přátelé, já se přesunu k tomu, že OK. Škrtni dvě otázky. Škrtnu, já tady mám 26 otázek a jsme u druhé. Jo. Nedělám si samozřejmě prču. Ještě jako dotaz, máte Supru, budou další auta, mají se lidi na co těšit? Jako, a vlastně proč? Protože ty jsi jednou zmínil jako takový nesmysl, že by koupili Ameriky. A já jsem říkal, Ježíš, jenom to nedělej, prosím. Jenom nic proti Amerikám. Já je uznávám, respektuju, ale Amerika a drž volant, mě to prostě nešlo dohromady. Takže budou další auta, mají se na to těšit. Je to tabu? Asi je, jak to máš? Hele, není to tabu. Určitě se můžete, nebo můžeš. A máte na co těšit. A máme se na co těšit, Jirko. Ty americké auta byly taková jako volba toho, že vlastně jsme nevěděli na začátku, jestli jako vyloženě formou jako víc té půjčovny těch aut a zprostředkovat ten zážitek lidem, anebo jít víc jako zážitkově. A mně se jednoznačně ukazuje, že ty emoce a ten zážitek je jako rozhodující, jo? Protože chceš si ty auta, jsou stvořeny na to, aby prostě jezdili opravdu na limitu. A pokud chceš jezdit opravdu na limitu, tak jezdí fakt jenom na uzavřených plochách, okruzích, letištích, poligonech, nevím, zahradách, je to úplně jedno, kde na polu. Ale když to člověk pochopí, tak vlastně nechce jezdit nikde jinde. OK, zpátky k tomu dotazu, takže budou další auta. Budou další Jaký? Auta. Nebudou to Ameriky, budou to určitě řidičské auta. Jaký? Každý z nás ví, že máme rádi toto auto po velkých zkušenostech a letech, to znamená Mazdu MX-5, poslední generace. Pro tu rozhodu okolností zítra, nebo podívat se, dobře, domluvit se, ještě pro ní nejdu, nepřivezu, ale jdem to zítra domluvit, to znamená ano, čtvrtou generaci Mazdy MX-5 ND, ve variantě Revolution, to znamená nějaký po facelift s tím nejsilnějším motorem, který tam šel. A to je auto, který mě dává jako veliký smysl a zážitek z pohledu, tam bude blbý to, že? Jo, jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Sedím jak na dotazník. Pánové, jdu za náma. Vy jdete na simulátor. Jasný, jo. Jasný. Máte chlapi 10 minut navíc, že bychom tady něco dotočili? My točíme takový videjko a že byste tady zatím jenom tak, protože se známe trošičku, takže byste tady s náma jenom tak byli a pak se to protoužilo o 10 minut. Je to v pořádku nebo spěcháte potom? V klidu. Jo? Točte, my tady sedneme. Jo, díky moc. Jo. Takže NDčko, který mě dává obrovský smysl z pohledu toho, co to auto dává, za jaký peníze to dává a co to auto umí vlastně. A kdo říká cokoliv jiného, tak v tom autě pořádně nejel a neseděl, protože to je auto, který dává obrovský smysl. A hlavně ho chceme trošku jako ještě vyladit, upravit, aby to dávalo možná ještě větší logiku pro ty jako nadšence do aut. A pak další kousek, který bude, mi je jako velmi těžký, protože chystám samozřejmě ještě minimálně teda jedno to auto letos. A
to jsou zatím trošku jako namotivovaný, že by to mohla být nějaká jako klukovina, to skoro řekl. A dneska jsem si byl podívat na takový auto, vlastně spíš dělají motorky. A je to KTM X-Bow GT. A je to za mě, když jsem to dneska viděl vlastně s majitelem a s dealerem, který to do Česka dováží, tak mně to přišlo jako formule a nechápu, že to někdo ještě může dát na značky a že se s tím dá jezdit jako v reálném provozu. Ale fakt se s tím dá jezdit v reálném provozu a to mně přijde teda zatím jako masakr. Takže hele, máme teďka dostat nějakou nabídku příští týden, ale moc bych chtěl, aby to tam bylo. Samozřejmě my jsme se k těmto autům, to, že se řeší tohle auto, nebudu dělat úplně jako překvapený, protože jsem o tom trochu věděl, ale zároveň se tady řešilo samozřejmě Ariel Atom, KTMko. A samozřejmě v řadě tam potom byly Porsche a tak dále a tak dále, takže to auto by mělo splňovat nějaký základní parametr. A co by to mělo být? Tako to auto toho držvolant. Jo, to auto, který jako chceme mi propůjčit, pronouknout, prostě pomoct nebo ukázat těm lidem, jsou vždycky auta, které mají nějaký ad jedna charakter, které jsou něčím zajímavý a které jsou hlavně neobvyklý, bych to nazval. Já mě vždycky nabíhá to slovo exkluzivní, ale znovu to exkluzivní někdy splývá jako k tomu, že to musí stát takže strašný jako peníze. Měl by tam být zatím prostě ten pocit. Pocit a ten příběh a to, že to auto neuvidíte na každém kroku. Jo, znovu se vrátím k té Supře, kterou prostě v tom servise Toyota viděli 4x a k tomu KTM, který nejezdíme úplně krátko. Už jsme viděli ledasco, ale vlastně jsem to KTMko taky nikde jako reálně, ani já sám jako neviděl nějak jezdit. Mně se zdá, že jsem to jednou zahlídl, když jsem byl na Grossglocknerstraße a projížděl jsem tam. Zrovna teda v ten moment jsem tam měl, myslím, GTSO od Viktora, Boxster GTS 718, teda ještě čtyřválec. A tak si mě zdá, že jsem to tam potkal, tak si to pamatuju. Ale je to fakt ojedinělý, protože nikdy víckrát jsem to neviděl. Prosím tě, já jsem si říkal, že ten podcast bude mít do 40 minut, už teďka se blížíme k tomu konci, ale stihli jsme 3/4 otázek, což je naprosto geniální. A já tady mám na závěr takových pár, jako 5 rychlých otázek. Jo. A já bych sem potřeboval na to jako opravdu rychlé odpovědi, protože to je ten klíč. Jo. Takže připrav se, Peťo, jo, a jdeme na to. Které 3 auta v rodině ti dávají smysl? Pětkovej Bavorák. OK. Tyjo, to je mega těžký, to nejde rychle. Ne, tak chceš v rodině 3 auta. Takže no nechci, víš, chtěl bych jich víc. Já vím, dobře, ale takže dejme tomu. Ještě jednou se mě zeptej, ať to může být trošku rychleji. Které 3 auta v rodině ti dávají smysl? Jo. To je hodně těžká otázka, Jirko. Děkuji. Já tomu rozumím. A je to. Proto jsem ti říkal, nedívej se dopředu, aby jsem tě mohl takhle zaskočit. Protože mám rád BMW, tak to bude určitě. Pětkový BMW, to je super, prostě rodinný auto, skvělý, dám do něho všechno. Potom to bude teda, pokud bych chtěl a přemýšlel jsem po staru, tak to bude nějaký kabriolet, to znamená, klidně by to mohla být to MX-5, nebo samozřejmě, pokud mám na to víc peněz, větší rozpočet, tak by to byl nějaký Boxster, si myslím, šel bych Porsche. A třetí bych řekl, že si každý musí splnit úplně nějakou jako bláznivinu a na ty Ferrari ad jedna jako na to nemáme, ale ad dva to zatím ani nechceme, tak to může být cokoliv, co si člověk upraví vyloženě na to, aby to bylo jednoúčelový vozidlo, nekompromisní, nehorázný, sprostý. Okay. A prostě to jenom umělo jezdit. Okay. A má to kola a volant. Má to kola a volant. Prosím tě, nejhorší barva na autě? Jo, tak to je. Tak to je červená, dobře, to je hodně jednoduchá otázka. Dobře. Chceš pro tebe raději BMW nebo Porsche? Tak to je trošku trefa do srdíčka. No, tak to nevím. Jakože bez ohledu na peníze? Raději BMW nebo Porsche? Tak asi musím říct Porsche. No. OK. Drift nebo stopa? Jo, tak to jsou otázky. Stopa teda řeknu. OK. Čtyřkolka nebo zadokolka? Zadokolka, to jasný. Ježišmere. OK. A pak tady mám na závěr poslední bod a to je, jaký tip máš pro mladý začínající řidiče? Dejme tomu, že mu je 18, 20 let klukovi, začíná řídit, co máš za jeden tip a toto bude tip na závěr. To je jako, kdyby mě bylo 18 a když si vzpomenu, když mi bylo 18, tak nemám žádný tip, protože si to každý musí zažít a zkusit. Pokud bych to mohl říct dneska z pohledu, dejme tomu toho odstupu, tak bych vám řekl, ať se to prvně naučíte. To znamená prvně bezpečně
a správně a potom až teprve rychle. Mě k tomu jako napadá, není na, jako odpovídám za tebe, jo, ale není náhodou lepší pro rodiče těchto lidí po autoškole, aby jim právě našli někoho, kdo se tím baví a žije tím. A kdyby s tebou sedl 18 letý řidič a ty bychom vysvětlili, jak sedět, jak řídit, tak vlastně předjedeme spoustu neštěstí a hlavně tam dodáš té zodpovědnosti versus alkohol, jo, noční jízdy s holkama. Určitě a jednoznačně, ale znovu se vrátím a beru to podle nás. Jasný. Kdyby nám bylo 18, tak jsme do takového kurzu taky nešli. Jo, bylo by to trapný. Bylo by to prostě trapný. Jo, je to ano, samozřejmě dneska trošku to, do čeho spějeme a co by samozřejmě chceme, ale vlastně bylo by to pro nás trapný. Jasný. A takže musíme si ten svět, 18 je trapný. Tímto by jsem se rozloučil na závěr. Peťo, děkuju. Řízení auta je trapný v 18 letech. Peťo, ještě jednou díky moc. Děkuji a moc, já věřím tomu, že budeme někdy třeba pokračovat a popřeju všem krásný den. Mějte se hezky. Měj se taky pěkně, ahoj. Zatím, ahoj. Díky, a nashledanou. A když už se na to díváš, tak se o auto starej a drž volant. Ale mě držte ten volant, jo, když jedete. Dobrý, ahoj. No, to je krásné. Uvidíš, co z toho vyleze. Dobrý. Jako dobrý, hele, jenom ty to jsou taky...